Peníze z evropských fondů pomáhají zlepšit kvalitu zdravotnictví po celé České republice. Tady ve fakultní nemocnici Brno za ně zrekonstruovali JIP kliniku, kliniku radiologie a nukleární medicíny a pořídili celkem 35 nových přístrojů pro 11 různých klinik. Modernizované zdravotnictví, kvalitnější péče o pacienty a připravenost čelit novým hrozbám. To vše díky dodatečným finančním prostředkům z REACT-EU, určených na zotavení z krize v souvislosti s pandemií COVID-19. Máme velkou radost, že tady máme nově zrekonstruované dva katetrizační sály pro intervenční kardiologii a jeden pro invazivní arytmologii. A tato rekonstrukce, která je vybavena skvělou high-tech technikou, tak stála více než 100 milionů korun. A prakticky všechny tyto prostředky byly financovány z evropských fondů REACT-EU. Takže máme velkou radost a věřím, že pro pacienty to bude přinášet velké vylepšení. Jednak co se týče rychlosti a bezpečnosti výkonu, potom kvality zobrazení a samozřejmě s tím může v ruce být i snížení dávky ionizačního záření. Díky investičním prostředkům z operačního programu REACT-EU se podařilo fakultní nemocnici pořídit celou řadu přístrojů, které optimalizují jednak přístrojové vybavení, tak provozní podmínky. Jedná se například o nové angiolinky, videotorakoskopické věže, mikroskopy pro operační výkony a některé další. Díky REACT-EU jsme získali 30 miliard korun z evropských fondů na více než 600 projektů. V Česku jsme teď tak lépe připraveni čelit novým hrozbám a poskytnout kvalitnější péči těm, kteří ji potřebují.